Ahoj, Ami. Já jsem Adéla a dneska budeme mít spolu doučování. Na jaký Gimpl se hlásíš? Na Zatlanku a na Aleji. Aha, tak jo. A to je super, že začínáme takhle už v září s tím doučováním. Tak já budu sdílet obrazovku, můžeš mi tykat, kdykoliv se na něco budeš chtít zeptat, tak se klidně zeptej. Já na té obrazovce můžu i psát, takže vždycky ti to vlastně budu takhle vysvětlovat. A my si zkusíme takhle teďka úplně začneme lehkými příklady a musíme to společně vypočítat, uvidíme, jak na tom seš, nic se neděje, když to nezvládneš a budeme si to společně vysvětlovat. Tak, rozložte na součin. V těch přijímačkách, vždycky na začátku, je vždycky rozklad na součin a to děláme vždycky podle vytýkání a nebo podle vzorečku. Tak, když se podíváme na ten první příklad, na ten 2a, tak tam máme rozlučte na součin. Máme tam 3y na druhou, minus 9y plus 6xy. Tak když chceme vytknout něco, tak co musíme... Vydělíme to třema. Aha, takže když chceme něco vytknout, tak to vydělíme třema. No, takže zbyde y na druhou minus... No, počkej, takže my když si vytýkáme, tak vždycky před závorku musíme něco vytknout. Takže my si tam vytkneme 3, to si řekla správně, protože budeme dělat třema. A co mají ještě společného ty 3 členy? Mají tam ještě třeba něco společného, nebo y. Co jsi říkala? Y. Y, takže si napíšeme před závorku y. Aha. A vytkneme si y na druhou, anebo jenom y? Jenom y. Jenom y, super. A v závorce nám teda zbyde ten zbytek, co jsme nevytkli. Tak co nám tam zbyde? Takže zbyde y1, protože jsme vytkli jenom to jedno. Minus 3 plus 2. 2 a ještě něco? Ještě tam zbyde něco? X. 2x. Super. Takhle to budeme počítat.